Ali Carter vpravo, to je hráč, který... Thank you, the first frame. Točil Bena Williamse. Bál se dvojdoteku a měl proč. Já... Všichni to brali jako důkaz toho, že se dokáže vrátit zpátky do takové formy, v jaké byl ještě než World Open. Výměna jistot. Wow. Černou bylo vidět. Markelen bude mo- Mark Allen. Well, on a miss. Ali Carter. One. Žádná míří na kapsu, výborně. U rohových kapes. 16. Ne, nebude rozhodně nejjednodušší. One. Seven. Twenty-one.
frame ballu. Byl zajímavý pohled na to, jak Markelen zahrával pravou rukou z hrabička opačnou rukou, než normálně. 60. Tohoto dlouhého mantinelu. Proto si vzal hrabičky a... 60. Dvě kapsy. One. Five. Zatím to vypadá tak, že dobře udělal. One. Eight. Eleven. Eighteen. Twenty-six. Ta trojice červených pospolu. 40. Chvíli už stačí na to, aby Markelen zůstal chým, červená tedy na stvrzení frameu. 62. Rozhodnuto. Alicata 86 and the frame.
7. Mark Allen. 1. Potopit. Nine. A zlaté podnose. One. Seven. 15. 23. Mark Allen. 1. 9. Fifteen. Thank you. No konce. Angličan tedy. Post. 23. 30. 35. 41. 48 in the frame. Žádná je v kapse a... 1. Green ball. Tak teď musel rozhodčí na dvakrát ještě vyzývat Marka Allena, aby deklaroval, kterou chtěl zahrávat černou. Foul and a miss. Alec out of four. Tak Mark Allen se tam ještě trošku protahoval, zatímco Ben Williams se vracel. Bylo zpátky na stůl. Foul and miss. Alec out of four. One. Seven. 14.
Už je to srovnávat na 2-2. Ještě ho čeká dost práce. Aby tam potom odemčené a červené. Eight. Well. Mark Allen. Alicata, what? Six. Ali. Mark Allen, one. Červená do středu nebude úplně nejjednodušší. Mark Allen to zkoušel do žluté kapsy. Alicata. Ale výborně to zvládá, jeho potvrzení. V sezóně Alicata už získal několik dobrých výsledků. Se zdá, že by se mohl kvalifikovat na Players Championship Final. 30. Byl nasazen na mistrovství světa. Na modré nesejde, že Dave Gilbert porazil Johna Edinga 4-0. Tento zápas může skončit skoro. Klen v tuto chvíli musí zařadit vyšší rychlostní stupeň. Tradiční pohled Marka Allena. Psek získal 3 velké tituly. Tohle zavání.
může rozjet rozhodující náběh tohoto zápasu. One. Nine. Stolu k Marku Selbymu. Zajímavý mač dvou Angličanů. No ale tak jeho vysílání se... Wow. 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 Mark Allen 1-4. Ale Carter. No, tak to se podívejme, Mark Allen prostě není ve své kůži. Žlutou...